Zdravím všechny, já jsem Starý a dneska tam máme další video ze minihry Bed Wars. Jsem tady společně s Martinem 800. Tak tady ten bezďák. Vysmatý bezďák. Který je vysmatý jak nějaké levandule nebo z čeho. No každopádně už za chvilku začíná hra. Ale nechal tady volím na kůna a už neužiju volit. Ok, nevadí. Tak jako si dáme mapu. Tak dáme si mapu, jo, tak tu mapu moc nemám rád, ale ok, no. Kao. Ok. Možná, že už mám dost na to, abych tam poslal cestu k těm Ironům. Jo. Teď už jsem docela toho nehrál. I kamo, co to je za teplouše? Nemám dost bloku. Stavy! Ej, co to je za teplouše? Ej, kamo, ten man je jako nějaký teplouš. To je s tou varošní čepičkou. Asi tak jak ty, že? Kamo, ej. Ej, to by mě zajímalo, kdo to je. No, každopádně, mám jeden iron, takže za to koupím určitě nějaký ten meč. A ten dostřil úplně nějaké ty goldy asi. Co ty na to? Jo. Tady se zase vete nějaké to brnění. OK. Kumpaž mám. OK, a můžeme jít do středu. Jdeš? Jo. Tak pojď. Aha, OK, než se oblečeš, tak to zase bude dlouho trvat. Pojď. Ty se tam ještě všechno kupuješ. Prosím tě. 6 ironů. Už nic nekupuju. Dobré, dobré. Tak teďka počkej chvilinku. Počkej. Já se tady koupím na rychlo něco. OK. Tak to je level 1. Tak tady můžu vyhodit. Můžeme jít? Dále. Mám 6 bloků. OK, mám 6 a 4. Aha, 6 už je postavena. Ano, přesně tak. Jaký teplouži postavil. Mhm. A tady už jaký modrý. Kamo, jdi v patách. On tě schodil. Ano. Aha, okej, no. Tady zatím vezmu, zlato. Nějaký hňub našel nějaký legendární meč. Červený. Chtělo by to, ať dá někdo na střed Ender Chestku. OK, na Ender Chestku sice nemám, ale OK. Máste jeden gold. Já, tak jak přijdu domů, tak já si koupím a pak jdám na střed a ještě do bejsky, ne? By se hodila. Jo, však jo. Tak to vždycky dělá gamer. Jo. Kamu, bacha, už to je jaký červený. Kam, tak to jsem jinak hitnu. My nejsme žlutí, že ne? Ne, my jsme zelení. Dá mi někdo irony, prosím. Já mám 17. Dík. Už nějaký červený, už je tady. To je takový problém. Dobře on. Dobře, tady no. Plán. Kámo, já už musím jít domů, jak to nepřežiju. No dobře. Jo. To je jedno, tady je se mu takový týpek. Dej na střed Ender Chestku. Jasné, si koupím, tak jo. A tak je ten týpek s tím legendárním mečem. Kámo, to jsem neříkal. Tak to čus. Tak to naschle. Yeah. Hej kamo, dobře ty. Ježiš, modře, do prdele. Tak utíkej. Mám 3 goldy. Pustý. Máš, koupil jsem Ender Chestku? Počkej, 7, jo to by mělo být 7 a 5 je... Nekupuj. A to je 13. Tak ty jdeš koupit? Já ji koupím. No dobře no. Takže 5, 7,
Aj kamo, tak to mi krásne vyšlo. O, no, ty, ty kamo, ty goldy, jak tam sú. No, díky za jedlo. Dobre, to stačí, to mi nemusíš to vytáhnout. OK. Jabka nepotřebuju, ty dám do Ender Chest, stejně jako ten meč. Dobre, Ender Chestku máme i na střede. Kamo, nejde si mu koupit. Ježí, poším bez troce hodil. To je to teďka. Když tak tě třeba zajdu, nebo jestli někdo chce, co ty, já mám... Já mu to dej. Okay, na, kamo. Tady máš, když mě neslyšíš, měj se. Čus. Tak. No dobře, já jsem docela už tam upgradeoval nějaké dobré věci. Když mě neslyšíš. Co? Jo, jasně, určitě. Jo, no, Pepi. Jaha, ok, tak ej kamo, teďka jdeme dopředu. Ne, kamo, vypadni. Ty si hlavně nakup věci. Typku. Typku s vaneční čepičkou. Co je? Jo, to je ten Luma. Jaký druhý? My jsme dva, musí specifikovat. Ten, který má košili, nebo ten, který má jakési kšandy z farmy. A já spíš potřebuji pomoct u těch žlutých. U žlutých? Já už tam běžím. Už běžím. My tu jsme s tím typkem. Já dáme nějaké goldy do čestky, počkej vteřinku, jo? Ok, hodím tam ty goldy a můžu... Jo, dobré, zničil to. Dobře, au, už tady po mně střílí z jakého si luku. Já mám hapko a půl. Dík za pomoc. Ok, zabil jsem tam to typka, který měl ten legendární meč. Pak čus. Sorry, teďka teprve jsem přišel, ale tady ti jenom nějaká jedný. Kup si heal potion. Dík za pomoc, ty. Už je tady ten modrý. Dík za pomoc. Kamo, takový calculated. No, okay, kamo, máš tři jo? Tak ten byl trošku... Oh, fuck, ty si mě děláš prdel. A je to chodel. Ne, není. Kamo, tady ty goldy. On se zpátky nedostane ten parchant, nedostane se dokud žiju. No ale bacha, ať nás nezabijou, jsme jenom tři. Ano. Cítni. Kamo, tam je ten zmrt. On to lípnul, ne ten náš? Ne, on ho zabil, myslím, nevím. Kamo, asi pro něho jdu. Ty jsi mrtvý. To je takový parchant. A je mrtvý. Já mám skoro zničený meč. Však tam máš nějaké kraviny. V tom... Uf, já se tady musím, no vlastně nepotřebuju. Jsem vlastně i tak dohýlil. No kamo, ne. Pod schvátky ty třetí náš. Okej, okay. Jestli koupím jeden lucky block, zkusím štěstí. Takový hazard. Padla mi tyčka. Luma 72, za mnou. Kamu ty jsi jak slepice? Tak se, to jak se slepici, na puťa puťa. Ty se nebo poslouchá. Kamu, už tam jsou ti červení. Za mnou, rychle. Rychle, Sitní. Za mnou. A ty taky, kamo. Ty jsi mrtvý. Všichni jste mrtví. Ok, ti žlutí tam nikdo asi nebude, že bych tam vzal nějaké věci, nějaké ty irony a že bych po tebe dal nějaké lucky bloky. Mě brzo zabijou. No, okay, mě zhodili. Dej ty si... Ok, no. My se ti pomstíme, neboj. Ok. Padla mi tyčka. S tou teda toho fakt hodně zabiju. Počkej. Kamo, ti jsou tak mrtví. Pup. Já tu papírovou postavičku mám tady pod obrazovkou. Zada. Easy. Já vím, já mám zada, neboj se, já mám tolik zad. Explozivkou ti nabízi. Nechce explosive bow, není čas. Ne, nechce. Nechce.
jsem. Aha, okej, okay. Já jsem takový koko. Dobrá, nejlep to sám. Někde. Čekaj, to dívám lese. No tak já taky, jasně, že to prohraje. Já neviděl, že když se žute utezdí, tak je to taky může zabít tím vybuchem obrovským. Yes. A to opleče, kam není skoro oplečený. Mhm. Pup. Tak co by děláte? Tak. Oblež se, rychle. Okay. Oh, wow. Aha. Jdeme další, ne? Můžu udělal? Jo. Tak, jak jdeme teďka? Počkej, já tam jdu. Počkáme, až bude nějaká nová. Jasné. Počkáme, až bude nějaká nová. Se ještě podívám na Skype. 74. 74. Už je plná? Jo. Ok, no. Je plná. U hasečka nejdem. Ty furt natáčíš? Jasné. Žádné hry nejsou. Hele! 156. 56, dobře. Green. Jsi na 56? Jo, green. Dobré. A tam už je plné. Yellow? Jo. Ok, easy. Toys 3B, já bych dal to Toys, to se mi líbí. Nevím si, co to bude, ale bude to snad něco dobrého. Ale to bude poslední ta Reverse? Se nám natačíš nebo ne? Asi to už bude ta poslední. Toys, hej, to mě zajímá, co to bude za mapu, jestli to bude jako dobré, nebo ne. Tak bysme mohli... Co? Na Kniplej, tam je nová minihra. Jaká? Island. A čím to je? Něco jak Skywars. Aha. Něco jak, tak v čem je rozdíl? Kamo nevím, jestli je dobré brát si bronzy z něčího rozkroku. Na něčí rozkrok? Ano. Kamo, tam bych radši ani nelez. Tak to je hezky takový ten malý xylofon. Tam je to celá hustá mapa, ale. Někdo ti píše. A jo. Dneska natáčíš, ne? Jo. OK. No tak, že dneska natáčíš. Není čas. Musím tady objevovat nové věci. Jaký je ty Twitch ano? Ha. Kde postel? Nevím, kde je postel. Asi v tom čuníkovi nebo v nějakém jiném otvoru. No, aha, ona je v tom puclíku. Je už tady, hezky zavední. Easy. Nemáš Twitch kanál jako... Tady 33, co to ne? Mám Twitch kanál, jo.
A YouTube kanál už tedy... Jo. Kde ta pusa mě zajímá? Úplně nahoře v tom pustíku, už jsem ji zabednil. Jako tu? Jo jo, tam je. Šest golby, tak já si koupím ironový meč. Krumpáč. Kam jako první jdeme na zelené. Mají největší bohatství. Já jsem debil. No. Co jsem se udělal? Koupil jsem si dvoje oblečení. Já mám level 2. Ok, ok, už po mně jde nějaký... Už po mně jde nějaký... What? Ok, už po nás jde nějaký parchant. Hej. Jdeme, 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 rychle. Jdem utočit, ne hned. To nevím. Když to je tak na zelené. A teď jsou modří. Ne, na modré. Ty jsou jenom tři? Oh fuck, je nemám žádné jídlo. Jo, mám. Vteřinku, jen se tady trošku najím. Ok, já můžeme jít. Kamo, neriskuj. Pojď tady. Aha, tak má někdo jaký ten speciální meč. Ne, uf. Tak skaky, ne ty. Musím zapít. Jo, to ne. Já jim tady krásně rozkoupu cestu. Ne, běže zničit. Ani omylem, oni tam mají legendární meč. Když se postavíš na, vystavíš na horu, no tak ty dáš. Jako jo, jenže... Nej, nej. Já tam jdu prostě. Jdi. Neručím za tvoji smrt. Ručíš. Tak si pobudu nějaké ty goldy. Rychle ale. Nespěl nikdo vidět. Ty goldy jsou strašně daleko od sebe, tady je v něčím rozkorku hodně goldů. Do prdele. Do prdele. Bacha! Naš puclík! Petřičku! Naš puclík. Oni nás zničili. No jasné, bo si tady nebyl. Easy. Easy je omrdat jeho matku. Já se ale žiju. Já vím, že žiješ, ale zničili nám. Pejsku. To bude jaký zelený, že jo? Jo, byl to zelený. Venku. Počkej. Okej. Kdo tady není? Takové ticho před bouří. A už jsem tady někdo. Ha, a co je easy teď, co? Jsi mrtvý? Ne. Ještě jdu pomoct. Bacha, zada! Easy. Myslím, že jsem ho zabila. Já přesně tak, já jsem ti ho trošku poposunul. Dobře. Haha. Tak to má za to ten malý usmrkanec. Máš jídlo, máš jídlo? Mám. Dej mi, rychle. Tady máš. Kam ona nás obchází. To je jedno, my tam nejsme, sestřo. Pup. Kam oko by se jo, stalo? Jo, my tam nejsme. Ne no. Sice je tam jeden zázal, to už je jeho chyba. Má být více obezřetnější.
debil, ozamknená postel. Mhm. Tu je ten parchant. Já to s ním utočit jako sám? No já umírám. Dobře ty. Dobře. Radši pojď za mnou na bejsku. Dejte nám další den zničit postel nebo bimbi, co? Jo, já budu tu a ty budeš na středu hlídat nebo? Jo, budu tady brát goldy. Už to je nějaký obrněnec. Hejkám, už je tady nějaký obrněnec. Luk mám. Kámo, kdo tady postavil? Kolik jsi tam toho postavil, té zdi? Drhej. Nemáš gold jeden? Mám. Pojď prosím tě do naší bejsky. Je z tebe jebne. Nesmíš tam tolik stavět té zdi? Bacha, ty hlupé. Já nemám gold, ale můžu tady spálit na ně. Na. Okej. Tak chtějí ti parchanti. Punch Infinity. To chci. 13 goldů. A nevadí. Pojď se tady vezmi se to. 5 goldy. Kamo, nejprve jsem si byla další pickex. A kdy to chceš vydat to video? Nevím, zítra. Ráno nebo odpoledne? Odpoledne. Nebo můžeš to? Ráno to mám to. Ne, nebudu. To, jak přijdu ze školy, ty to se střílám. Nebo o volné hodině. To nebudu střílat do volné hodině, to nestíhnu. Bacha. Jedlo. Bacha, nechoď tam. Kamu, pojď zpátky, ty hňupe. Kamu, říkám ti nahned, pojď. Okej. Okay. OK, takové multifighty. Tak kde jste? Dejte mu, tak si trošku držím zkrátka. Co si mi jáš srandu, jak jsem mohl umřít? Já jsem nežumřel. OK. No okej, okay, no. Každopádně pro tohle video by to bylo všechno. Doufám, že se vám líbilo, protože jsme umírali, byli jsme největší noobky na světě, protože tam byly ty pitomelce. No každopádně, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, případně odběr. Já se s váma loučím, Martice se s váma loučí. Čau. Dobré, a mějte se, čus. To jsem my.